Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza. A já jsem Pospa. A my vás vítáme u 7. dílu z naší série z hry Open Transport Tycoon Deluxe. No a já už se tady nacházím v Ústí nad Labem, kde máme tuhle velkou stanici a jak vidíte, tak tady nám to prozatím končí. Ale to dneska změníme, protože budeme protahovat tuhle elektrifikovanou trať. No a naším plánem je to protáhnout tady přes Bohuňovice, což bude Pospa určitě rád, takže mu tam uděláme železniční zastávku až do Třanovic. No a potom Pospa bude pokračovat dál, tady přes, no vlastně Zubčice ne, protože když se podíváte, tak ty jsou na kopci, ale to potom uvidíte v druhé půlce, kde Pospa tady tu trať bude stavět. Tady jsem do Bislejovic, což je, no, chtěl jsem říct velká obec, ale 1200 obyvatel není zas tak moc. Každopádně už to nebudeme dál okecávat a pustíme se do stavby. Takže jaký použijeme koleje? To je vždycky nejtěžší otázka. Já upřímně ani nevím, jakýma kolejema jsme tady stavili, protože teď natáčíme, já nevím, po víc než měsíci. Určitě po víc než měsíci, vzhledem k tomu, že ty poslední díly ještě byly předtočený. Takže je to teď takový trošku těžší. Já jsem se tady podíval s otazníčkem a je to dřevo SSR, SSSR na 130. Takže to asi použijeme i dál. Nebo bys tady dal už něco modernějšího? No já přemýšlím, v roce 98 už bychom se mohli někam posunout asi. Takže jaké jsou možnosti? Beton AŽD 140? Jo, přesně to mě taky trklo, takže se shodneme na tomhle. Takže vjezdy už tady budou nový. Protože, no i když, možná budou vjezdy až kousek dál. Až těsně před vyhybkama, takže vjezdy možná ještě budou starý. Každopádně tady další návěstidla na trati už budou nový AŽDčka. No a my už tady můžeme pomaličku stavět. Tady musíme překonat nějakou malou říčku. Takže použijeme zase tady trámové ocelové mosty. Nebo co to, jak se to jmenuje, ten most? No to nevím už, jak se jmenuje. Jo, trámový ocelový. No to je zajímavé. Tak, každopádně nejdřív bychom mohli začít těma zastávkama, než se přiblížíme kolejema. A tím tady, ať si tady nekazíme reputaci. Takže dáme tady základní Europeron. A dáme si tady táhně a pusť. A postavíme ho tady nejdřív v Bohuňovicích. Jak dlouhý jsme říkali? Desítka? Já jsem stavil si tady v Myslejovicích desítku a přesně jsem si poprvé, škoda, že zrovna teď to bylo z tvýho pohledu, třeba si tam ten svůj střihnu, vzpomněl jsem si na táhni a pust. Tak, já tady taky používám táhni a pust. No a v Třanovicích uděláme nádraží tady někde v těchto místech. No a zase tady budeme muset udělat samozřejmě nějaké autobusy a potom ta trať povede tady horem kolem jezera, protože tady, jak máme ten hotel, tak je málo místa, takže to takhle bude lepší. Tak nevím, jestli tady nebude muset vyrovnat, pravděpodobně jo. Tady ten terén, ale třeba nás ještě budou mít rádi. Tak a jak to tady uděláme? Necháme tady jedno políčko, ať tady můžeme udělat nějakou točnu pro autobusy. A tudíž takhle bychom to mohli. A i ve stanicích desítkový nebo delší? Já myslím, že desítkový stačí. Jo? No nedělali jsme dosud delší, takže... Dobře, tak já tady dám hezky desítkový. A ještě tady rovnou dám autobusové zastávky. Akorát tady asi dáme nějaký trošku lepší. Už máme dostupný nějaký trolejbusy? Upřímně nemám tušení, ale tak možná bychom se na to mohli podívat. Jde to někde zjistit? To by někde možná mělo jít zjistit, ne? Nějaký dostupný vozidla, jinak než v depu. Dostupná vozidla jdou normálně a tam by měly být tramvaje i... No jo, jenomže tam... Jo, jsou tam. Normálně si jde autobusy, dostupná vozidla. Cože? Je tady dostupná vozidla, už to mám. Jo, je tady. Škoda 14R. Takže co kdybychom tady udělali trolejbusy v Třanovicích? Já jsem pro, klidně. Dobře, takže tady dáme kočičí hlavy, no dobře, to asi. Druhá třída město, to by mohlo jít. Tak dáme si tady zastávku u nádraží. Ach jo. Copak, nepovolili? Velmi slabé.
A naštěstí tady mají prostor, takže tady dáme pár lesíků a hned budou spokojení. Doufejme. To se nikdy neomrzí, já jdu zatím okouknout, co jsme tady minule budovali a podívat se, jak nám to funguje. A ty poslední vlaky koukám, že krásně vydělávají, takže vypadá, že to funguje, jak má. Jo, tak. Tady budeme muset nejdřív předělat silnici, protože tady se snažím udělat ještě i, jo tak, zastávky ve městě, když potom budu stavět tu trať, tak abych si tady jako zase nerozhádal místní správu. Takže tady udělám ještě zastávky. A potom tady dodělám tu trať. Takže tady je jedna. A teďka najít zase ty dráty, kam jsem je položil. Myslím, že tady, jo, Třemovice sever. A potom máme tady. A to by mělo být všechno, pokud se nemýlím. Takže zastávky bychom měli. No a teďka dokončíme nejdřív tu železnici. Jo, zase tady mám špatný koleje. My chceme AŽD 140. Tak a napojíme to tady tak nějak od Bohuňovic. S dovolením ti do toho na chvilku skočím. Já jsem si tady v Myslejovicích už to trochu připravil. No a připravil jsem si ale jenom peron bez hlaví. No a oni mi tam mezi tím stihli postavit hotel. Aj. Takže jedna kolej bude nuceně šturcová, akorát ze špatné strany. A zas aspoň bourat hotel je jako škoda, to zas musíš uznat. No, to je pravda, no. Takže hotel, můžeš mluvit, promiň. Teda ten jeden peron zkrátit na téhle straně a prodloužit ho na druhé. A víš, že by to možná šlo? Že jo, tady od ty dvě políčka zkrátíš, tam jak je ten hotel, uděláš tam normálně takový vysunutý zhlaví. Akorát mi to nedovolili, ale dobrý nápad, pokusím se s tím něco vymyslet. Zasadím si stromy, dobrý, já se s tím nějak poperu. Tak, my tady zatím pokračujeme s koridorem směrem tady na Ústí. Jmenuje se to Ústí, že jo? Už jsme to tak dlouho netočili, tak si ty názvy moc nepamatuju. Jo, je to Ústí, tam jsme přece chtěli ten západ budovat. Tak třeba tam časem taky bude. Akorát, no, aby se nám to Ústí moc nerozrostlo a bylo tam vůbec nějaký místo na západ. No, ale to až někdy v příštím díle třeba. Tak, tady doděláme tenhle koridor. Každopádně myslím, že to není zase tak špatný nápad, že v Ústí by se dělily ty linky. Ta, co tam vede už z té naší původní tratě a ta, co povede tady na tu novou. Co ty na to? Jo, v pohodě, klidně. Ono, já nevím, co je lepší, jestli vlaky radši kratší nebo delší, nebo jak. No, to taky nevím, no, co je lepší, každopádně. No, těžko říct. Tak. Já už tady jdu návěstidlovat. Takže, stojíme tady hezky vjezdy. Odjezdy. Potom samozřejmě tady nějaký autobloky. Tady můžeme nechat obou strany. Ráda. Nějakých rozumných rozestupech. Ať nejsou moc nahusto. Tak a tady zase hezky vjezdy. Ještě postaru. Tak, paráda. Tak, já mám svůj čas za sebou, teda ještě jdu dodělat ty trolejbusy v Třenovicích. Takže můžeš začít komentovat i ty. Dobrá, takže my se teďka nacházíme v Myslejovicích, což bylo docela pěkné městečko předtím, než se z něj stala lesní paseka. Což tak bohužel většinou vypadá a tady v tomhle nejhustším lese chci udělat nějakou autobusovou stanici. No a samozřejmě první, ale musíme z Myslejovic to postavit tady takhle tou dolinkou směrem tady na, jak se to jmenovalo, Třanovice. Jak už říkal Honza na začátku, tady na tu dědinku se vykašleme a pojedeme tady tímhletím úvozem a uvidíme, jak se nám to povede. Necháme si takhle to X-ko, to si myslím, že je ideální. A pustíme se pomalu, ale jistě do stavby.
Mezitím jsem se do toho si myslím docela dostal a vzpomněl jsem si, jak se co dělá. Prosím tě, ale jaký byl ten funkční most? Ocelový nebo trámový ocelový? Jo, ten silniční. Ne, železniční. Železničních je víc. Ocelový nízký? Jo, ocelový nízký je v pohodě. No a i ten první. Dobře. Říkám, tady těch železničních je funkčních víc, to je jenom ten silniční je funkční jenom jeden. Fajn, teď nevím, jestli pojedem možná z druhé strany, protože já tady v jednom jediném místě budu muset trochu stoupnout a nevím úplně, jak nám to vyjde. Jo, ty jsi i druhý z hlaví tady nechal na mě, jo? Jo. Ať si to uděláš komplet podle sebe. Jo, není problém, tak tam rovnou hodíme návěstidla, když jsme v tom, dávají se jako odjezdy ty předposlední, že jo? Jo. Dobrý, tak něco si ještě pamatuju. Uděláme klasický triček, tak to není nic složitýho. Tady jsem ale asi chtěl jednu vynechat, nevím, jestli mi to takhle dovolí postavit ten most, nedovolí, dobře. Ale to nevadí, v pohodě, dneska cítím, že na to, jak dlouho jsme to netočili, tak jsem se do toho dostal docela snadno. A už jsem zase měl hroznou chuť, já už jsem to říkal v pátečním MSTS, že teďka jsme hodně byli pryč, takže na to OTTR úplně nezbýval čas, ale teďka už se zase situace trochu změnila. Tak já jenom přeruším tvoji stavbu, abych tady ukázal náš nový trolejbus, který už nám tady vyjíždí po Třanovicích. Samozřejmě bude jich časem víc, ale nejdřív tady necháme projet ten první a nastavíme mu jízdní řád a potom budeme moct přidat další trolejbusy. Tak, my tady teda pokračujeme s koridorem, pomalé trolejbusové vložce. Lépe řečeno koridorem, no, trochu zbytečně to tady možná objíždíme, ale vzhledem k tomu, že mezi tím by se tady mohlo, si myslím, docela pěkně to město rozrůst, tak to nebude úplně k zahození. Tady se ale musíme rozmyslet, je tady jedna věc, která to komplikuje, a to je značný množství řek. My bychom krásně mohli jet furt rovně, jenomže most do úhlopříčky prostě nepostavíte. Víš, jak to uděláme? Ne? Prosím tě, podívej se teďka na chvíli na Otovice, jo? A zkontroluj, jestli tam dobře fungují autobusy. Díváš se tam? Počkej, ještě ne. Já nevím, co tady na mě chystáš. Moment, o to Ne, věce, v to bylo pohodě, úplně v na pohodě. začátku, ano? Jo. Jsi tam, jo? No, Tak jsem tam. zkontroluj, jestli vydělávají, jo? Ještě No. chviličku počkej. A vydělávají? Jo, vydělávají. Ještě chviličku počkej. Vydělávají všechny? Jo, Úplně vydělávají, teď je všechny? teda 3. ledna, ale loni vydělávali, já už jsem dva předtím před natáčením smazal, takže ještě aby ne. Tak už to skoro bude. A můžeš se pomaličku, nepřehánět to s tou rychlostí, ale počkej. No. Ne, dobrý. Tak to určitě nebylo tak drahý, jak jsem si myslel. Můžeš se pomaličku podívat zpátky a to samo. Já se trošku bojím. Pane bože, ty seš hovado. To tam vede podzemí, ta řeka. Jak jako podzemí? No dobrý, no tak dobře, tak to tam můžeš udělat ještě jednou, jestli chceš, když tě to tak baví tady Ne, to už si udělej sám, jak chceš. očurávat Já už ti přírodu. to nebudu kazit. To byl hrozně dobrý triček, no. Ale počkej, ale tady už to, tady stejně budeme muset stoupnout a když bychom museli nahoru, tak bychom stejně museli jakoby o ten blok nahoru, takže to bude prostě jedno. Ale tak tady u té řeky se to prostě vybízelo. Jenomže tady to vychází úplně blbě. Tady to vychází ale strašně blbě. Protože já tam prostě nemám jak postavit ten most. Ach jo. No nějak si poradíme, uděláme tady prostě esíčko na ten most, nedá se nic dělat, ještě jinak. Tady uděláme klasický mostek prostě. Ne, to jsem nechtěl, já jsem tam chtěl pak udělat násep. Tak ještě jednou, v pohodě, mosty se dají bourat jenom bombou, peněz máme dost. No. Už ne? No Jo, aha. jakože, nevím, kam všechny ty peníze mizí. A sakra. Dobře, tak bych řekl, že budeme muset asi chvilku vydělat, než budeme pokračovat. No, vypadá to tak. Protože Hlavně nám tam. jaksi zmizely peníze.
No dobrý, no, tak v tom případě si to chvilku střihneme a počkáme, než vyděláme zas nějaký penízky, no, trochu jsme to s tím rozhazováním přehnali. Možná jenom dodal takovou malou zase vsuvku. Nebourejte řeky, je to fakt drahý. Kolik to stálo? Nevím, radši nevím. Jak radši nevím? Já se pak na ten záznam můžu podívat. Počkej, já se tady podívám. Ne, jenom 500 tisíc, tak to není zas tak moc. Ano, 500 tisíc za políčko, že jo? A byly to raz, dva, tři, čtyři, pět políček. Takže to je zhruba 2,5 milionu za zbourání řeky, jo? Jako jo, ale za minulý rok jsme utratili 28 milionů za výstavbu, takže to není zas tak moc. Dobře, no, tak jako chybí nám tady kousíček, ale to už nějak dostavíme snad. Jako já jsem tady chtěl udělat ten násep, jenomže ten mě vyjde strašně draho. No, kašlem na násep, když tak se to pak upraví, potřebujeme teďka to dodělat v nějakým rozumným budžetu. Což ale tady bude strašně nepraktický. Ne, beru zpátky, vyděláme nějaký prachy a pak budeme pokračovat. Dobře. Tak nakonec jsme zvolili taktiku, že půjčíme nějaký peníze a dostavíme to, protože vzhledem k tomu, že jsme měli tady docela dlouhou a drahou trať, aniž by po ní jel jedinej vlak, tak nám to poměrně solidně prodělávalo. Takže si tady musíme nějak poradit, nějak to přejet a co nejdřív hlavně tady na tu trať dát opět vlaky, protože jinak, nebo spíš ne opět, ale už konečně vlaky, protože jinak by nás to stálo strašný peníze a nebyl by z toho žádný užitek. Tak víš co, Honzo, já tady poskraču s tou tratí a zkus dodělat návěstidla a tak, ať to nezdržujem. Dobře, pustím se do návěstidel. Tak ty tady budou poměrně jednoduchý, protože tady máme, nemáme žádnou stanici, takže v podstatě nemám autobloky. Akorát my už zase nemáme peníze. No tak půjč víc. Tak půjčím víc, no. Dá se nic dělat prostě, teď jako je to poměrně nutný. My jsme tak nějak začali stavět jako lepšíma kolejema a tak jsme si dost jako věřili. No. Ale co, tak jako na vybudování infrastruktury to je normální, že si půjčíš peníze. Tak, no. Třeba úplně neskrachuje, ne. Jo, my už zase nemáme nic, jo? Už jo. To je vtipný, jak nemáme nic a najednou 3 miliony. No. No nic, tak ale budeme muset prodloužit stávající vlaky asi. No, vypadá to tak. A tak maximálně jeden novej. No dobře, no. Vidíte, že nakonec to nebude předělená linka, ale bude to jedna dlouhá. A tak třeba časem bude, to pak uvidíme, ale... Já se musím zorientovat, odkud kam jezdí ta laminátka. Ústí nad Labem. Já myslím, že to máš v tom... Jo, počkej, aha. Nezařazené vlaky. Zrovna ta laminátka je nezařazená a... Zrovna těho zobáku asi taky moc nemáme, co? Já už si totiž nepamatuju, kde začínají dráty, víš? Jo, už to vidím. V Martině vsi. Pošna Martiněves a Krátošice zpátky, ano. To znamená, že ona bude jezdit z Martiněvsi až úplně na druhou stranu, OK. V tom případě jí to smažu všechno a nahážu to tam znova. Takže začíná Martiněves, potom Krátošice, to je tady. Lutín zastávka, Vápený Podol. Tak já mezi tím prodloužím i to SO, co tady jezdí. Určitě. Akorát se bojím, aby nám to ještě pořád neprodělávalo tím, že tam budou ty nové stanice a lidi budou chtít jet až někam daleko. No ale uvidíme, no. Třeba nás to zachrání. Musíme to risknout, asi nemáme moc na výběr. Tak a to je vše. Takže to je linka z Martiněvsi až do Myslejovic. Ano. To je kompletní dlouhá dnešní nová linka. Teď momentálně máme peněz dost, tak přemýšlíme si, koupíme ještě rovnou asi jeden vlak, který bude jezdit no, jenom ten nový úsek, určitě. Co? Nevím, jestli jenom ten nový úsek, klidně možná celý. Klidně možná celý, tak OK, většinou jsme díl zakončovali nějakým novým strojem, tak si myslím, že by to tak mohlo být i dnes. Mm-hmm. Tak, jestli je v Martiněvsi depo, jakože je, a peníze máme, do příště samozřejmě půjčku splatíme, to nebude problém. Každopádně, máme tady střídavinu, což nám trošku komplikuje situaci, a ještě tady nikde nemáme plecháče. Jakože tady budou na
jedněch osobácích jezdit tři různý stroje. Nebo tam mám dát za laminátku. Já bych tam dal asi z laminátku. Jo, je trošku levnější a teď momentálně na ní třeba, ale nemáme peníze, víš? Aha. Protože během chvilky prostě ty peníze stihnou zmizet. To vypadá, že máme peníze v klidu. No a pak prostě to ubyde a musíme počkat zas, než přijede nějaký vlak. Tak se hlavně nedívej na graf provozního zisku. Co, je to moc špatný? No, trošku. Ježíš Maria, no jo, tak to je tím, že jsme si půjčili ty prachy, no. No, ale tak třeba ještě se nějak tady to dostaneme z té krize. Jo, snad jo, tak já jsem koupil laminátku, když jsme na ní měli. Teď jdu vybrat, co tady dáme za vozy. Musíme jet co nejlevněji, takže to je nějaký Bčka. Bafík. Ne, bafíky ne. O bafíkách nechci ani slyšet, tyjo, my nemáme vůbec žádný prachy. No, to už je lepší, ale pořád to jaksi nepokryje nový vozy. A teď přemýšlím, jestli je moudrý šáhnout zase do banky, kolik už máme dluh. 8,5 milionu, to je docela dost teda. No, jak to říct, no. No, dneska jsme zažili velkou hospodářskou krizi. My se tak jako rozmáchli s tou tratí a... A tak jako ty úroky nejsou zase tak velký, takže teoreticky by to šlo ještě půjčit. Dobrý, nemáme moc na výběr. Protože my akorát tak jako vyděláváme do konce měsíce, aby jsme se udrželi nad nulou. A potom zase přijde další měsíc a poplatky a jsme zase v mínusu. No. Jo, to jsem nechtěl, já jsem zčel ČD Unific. Tak. A teď jí dáme stejný příkaz, jako má ta laminátka, která jede tady. A vypustíme ji. Tak. A to v tom případě bude všechno pro dnešní díl. Udělali jsme toho hodně a nezbývá nám než doufat, že nás to nepoloží. Tady v Martiněvsi, když se podíváte, tak je lidí fakt hodně. A jak to vypadá na té nové trati? Ano, vím, že v Myslejovicích, nebo jak se jmenuje ta konečná, jsme neudělali autobusy, to si necháme zase na příště. No, na to moc nemáme peníze, takže... No a na to teď hlavně nemáme ani prachy, no. Podívám se, co tady Třanovice, dobrý, cestující přibývají, to je v pohodě. Tam jezdí ty trolejbusy, že? Ježiš, to je krásný, no, to 14. R-ko. Zatím tady jezdí jeden, protože na další nemáme peníze. Teda možná by se už našli. Každopádně, ne, ještě ne, 745 tisíc stojí. Tak jo, takže úkol do příště je jasný, zkusit se z toho nějak vyhrabat. No a pro dnešek vám děkujeme, že jste se koukali. Pokud se vám dnešní docela vtipný díl líbil, tak ho samozřejmě nezapomeňte ohodnotit lajkem. No a pokud u nás nemáte odběr, tak dejte odběr a uvidíme se zase snad hned příští týden u dalšího OpenTTD. No a pro dnešek, čau čau. Ahoj.